Ok, Tome, tak jdeme dále, ale kam teďka? A nevím tady absolutně kam. Tady jsou dveře. Ukáž? Kurva, já vlastně půlku do stolu! Jepr, zdraví ti Nedo a já vás vítám s vámi Dashovi dá na mém kanále, tentokrát je to zájde Garry's Mod společně s Tomem. Čus! To na privet nepí tajem pajlan papan palanjank. Ok, nějaká vietnamština tady a Tome nech toho, my si dneska zahrajeme horror mapu s názvem Escape Your Dreams, to znamená uteč svým snům. A uvidíme, jak se nám to bude dařit. Před malou chvíli jsme tady měli stěhováky, kteří nám vzali tento gauč. Počkejte, já musím vrátit zpátky. Počkej. Chytej. Jo. Tome, chytej! Jo, easy! Přijedej mi ho, pojď! Přijedej mi ho. Počkej. Tě vezmu, opšu. Ne. Přijedej mi ho, jo, měli jsme tady ještě... Jo. Jsi se byl gaučem! Jsi spadl na něj gauč. A jo. Do tebe spadne gauč, tě to zabije. Počkej. Nero? Ano. Počkej, nech se. Okej. Okay. To je jak to? Voldemort vs. Harry Potter, ne? Jak ty hulky, jak svítily úplně. Jo. Jelo to prostě, čáry máry fuk. Ne, Tome, jdeme na to, jdeme přečíst jo. Prdel. No, přečteme pravidla, no, počkej, takže. Počkej, já jsem si vzal tady jenom kousky těla. Nemáme používat noclip, nemáme používat psychickou zbraň ani gravity. Nejsou prostě povolený tady ty zbraně. A tady je na tom krev. Máme být opatrný, protože jsou jumpscary všude. Máme mít Tome. Zábavu. Tome, tady máš boty. Ne, a tím zabít. A tady máme napsáno Chylam Gam Gong Ying Borg Gam Gong. OK. OK, tam jdeme na to. Jo. OK. OK, počkej, já to na tebe hodím. Jo. Co rozbil? Jo. Co rozbil? Jo, připadá zeď. Mero. Naš pro vás. OK. OK, jsme v cajku. Jo. Jo, kde to jsme zakra? Nebouchej! Aha. Imbecile. OK. Dobrý. Jsme tu. Akorát nemůžeme moc běhat. Jo. OK. Jo, vylej to s ním, ne, ty vole. OK, kámo, tak tady to zase taky vyletí, ty vole, do vzduchu za chvilku. Čum to na to za chvilku, tam bude poletí. Ne, tady to ne už. Okej. Okay. Jo, tak je oběšené, ty vole. Já sundám. Dej mu. Okej, okay. To je kam piňata. Jaká piňata? No to bylo to vždycky, jak se sekal do toho, prostě stopadne ty bombony. Ty myslíš, že se tady takhle utečeš, ty? On nezná piňatu, ten noob. To je to, jak z toho padají peníze, takový ty. Jo, pojď tady do šachty. Taky šachty. Čau. Tady do šachty. Jo, tak než já se tam dostanu, vole, tak bude zítřek. To je divná šachta. No to je hodně divná, taková bílá, ty jo. OK, kam, vidím světlo. AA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 A
Já jsem to neviděl. Tam asi nemám jít. Hm? Tak jdeme zpátky. Jdeme zpátky doprava. Tady jo, se dá jít. Jo. Kamo, já ti říkal, že jsem odskočil od počítače, ty vole, jak to do mě skočilo. Ty vole, kámo, pokák jsem se, no neříkám nic. Čekej, Lucky. Hm. Ok, Tome, tak jdeme dále, ale kam teďka? Já nevím tady absolutně kam. Tady jsou dveře. Okay. Kurva, já vlastně půlku do stolu. Kámo, se úplně třeskl do kolena. Ty prdák, poskočil, ty vole. Tam vyběhl někdo. Teda to vyskočilo. Jo, šup. Tam stál, ty vole. Tede, Pojď radši, pojď nejdříve tady ty fire. Ty vole, já nemůžu sedět ani. Kámo, pojď fire. Počkej, já si dám nohy dál. Jo, proč mě to spavlo zpátky? Tak to jsem neče... Ty jsi... Teta. Příště na lice. Jo! Kde okay. Jsi? Tak tohle jsem asi nepobral. Tak tady ty anime obrázky nepobírá.
Hitaj na ně gravitace, nara. Čekaj tam na mě, čekaj, nechuj tam ještě, nechuj tam. Okej. Okay. Já tam musím dostat zpátky k tobě, tady se propadla podlaha pode mnou. Au, moje koleno, ty vole. Ty vole, jsi se dobře uvalil. Já za chvilku jsem u tebe, čekaj, už tam budu. Okej. Okay. Už tam budu, kámo, tam nemůžeme jít k tomu ohodit, to mě sportlo zpátky, nechal preč, jo. Tady není gravitace hlavně. Okej. Okay. Ty nejsi ve vesmíru, ty vole. Jo, no. Už tam budu, kámo. Jo. Čus. Čau. Jsem tu. Lidí jde, prostě na koukej na ty obrázky. Jo, a to tě portne zpátky, když tam budeš. Jo. Jo, mi to portlo právě. Mám hodiny ty webuší, jdem to dma. Jdem tady kam, tady jsou mají koše ty vole, tady by popeláři by to tu mohli vydrancovat. Zdravím. Ty vole, tady někdo, tady asi někdo docela hodně nakupoval ty vole. Tak tady je někdo lovatý. Jo. Yeah. Jo. No. Jo, tady nějaký ty vole boháč. Jo. Okej, okay, Tome. No. Tady někdo zhořil asi. Pff, tady co tam děláš ty blázne? Au, bláz, tady někdo zhořil asi, nějaké tělo ty vole. Jo, tak tady jsou jináčí mašiny, koukej. Okay. Já vím, no, dosáhá ty vole nabité kompy. Pojedeme, kámo. Jo, tak tady jde X-Racer ty vole. Hm? proč? Bacha. Tady někdo klepe. Tady jsou stíny. What the fuck? Ne, to není stín. Co jsou duchové? Já nevím. Jdem na bajku. Okej. Okay. Abych je tam nechal fapovat. Jo. Okej, okay, jdeme do dalších dveří, pojďme se tam kouknout. Tam někdo klepal tady napravo. Okej. Okay. Doufej tady, že to... Jo! Někoho vraždí, ne, ty vole? Jo, what the fuck, to rozbíjíš, ne, prostě. Osi jo. Pojď, Tome. Tady už je mrtvola. Kámo, jsem blíž k odhalení pravdy. Ty vole, skříň. Já ji rozbiju, neboj. Probil jsem se! Dobře ty. Nothing here. Jo. Jo, ty démoni, ty vole. Tady nic není. Tady nic není, prej, píš. Ok, jdeme rychle prej, tady fakt nic není. Tady, doprava. Tady, Tome. Tady. No tady taky nic není. Kurva, já si zelkl toho zrca. Hele, zádu, tady. Fucking. Ty vás jsem tady to. Tady prdel, ne, jako jistotu. Čau, kámo, čumpa, James Bond, ne. Koukej, jak tam, jak vždycky přijde do toho kolačka, opa. Jo no. Tady někdo sere asi. Kde? Tady někde bude určitě někdo kakat. Ne, dobrý, nic tady není. Hej. Já to mě postříjem, pšu, to je James Bond, kámo. Počkej chvilku, já jsem zpátky. Ok. Za chvilku na vašich obrazovkách. A já jsem přijde vykakat, tak jdem. To někdo řve, ne, ty vole. Mhm. Počkej. Jdeme, pojďme. Hej, vyskoč. Ok. Taky máš malou gravitaci? Jo. Kamo, jo. Proč tam někdo je? Jo. Zmizela pa panenka. Bude na nějakém hajzlu teďka vykoukne, ne, prostě. Jo, tam je co vidím, Tome. Tam je. Že? Jo. Skidu. Jaké hospody? Já nevím, tak běžím, ne, koukej. Tam zas byla! Jo, zase bliklo. Tady je, vidíš? Jsem na pravidla, i postřílím tu. Jo no, dáme ji. Ty čupko, ukaž se! To do ní našijeme, ty vole. Koukej do zrcadla, dej tam nějakou písničku, koukáš? Jo. Zabitý. Jo, pojď Tome. Ani kartáček na sobě, hele jí. A jo. Okej, nechytám. Jo, ty mám granáde, ty vole. Musíme to vzít po našem. A jdem. Okej. Okay. Neřvi furt. The letter is missing one place. Find them to fix it. Jo, okay. Máme tam vzít nějaký ty... Dřevěný, jo to jsme rozbili. Jo, my taky včas jsme to rozbili. Tady to asi. Ukáž? Tak počkej, to musím vzít, vem to. Tam jsou děti! Fuck. Panenky, tlač to, Tome. Tlač to tam prostě. Tlačím.
Okej, okay. Lidi prase, pokud lečíš. Ty vole. Jeď, prosím tě! Víš si, že to tam máme dovést? Jo. No, možná ne. Ne, možná ono to, po plenky nějaké. Jop. To nejsou, ale. Ke plenky, jsou, ne. Tady jsou to, že jo, tady asi ne. Tak ty jsme rozbili, ne? Nebo tady to? Ukáž. A nevím, jo, asi tyhle, no. Moment, se nevidím, tak štít, ty vole. Jo, no to je prostě taková barikáda před očima. Jo, tam narvěště nějak. No já jsem dělník Fiky, já si poradím. Okej, okay. Tak. Ty vole, tak jsi tam nabořil, počkej, já jdu na scénu. John scéna. Oh, jak jsi to tam prorval? Jo, už dobrý. Pohodě, kámo. Jo, je to včeru, že jo? No, to tady naskládej. Jo, to rozbil. No, jsem tam. Jo, tak... Ty vole, ty jsi mi to zničil. Nezničil. Ježiš, ty seškáš tam. To nejde skočit, to neskočíš, to prostě... Ne, já jsem tam byl už. To děláš? To, to neproskočíš. A kam zhodil tam tu? Já jsem to rozbil chtěně. Ježiš, ty jsi bambus. Ale to, to neproskočí, musíme se tady podívat, že jo? Fakt? Máš dveře. Tak jako já jsem se tady ne, nebo já ne. Jo, už vím co, už vím co. Už vím, kam co to má. Kam jsi šel? Tohle. Jo, my jsme to fakt rozbili. No. Čumím tohle. A jo. Myslím teda. Jo, čum. Jo, my máme udělat schody, ty vole. No. Mně přijde, že jsme. Tome. Tady je druhá, no, to jsi. Vím, to jsem viděl. Jsme to rozbili, ne? Ne, nerozbili, to nejde rozbít. Ba, nevím, možná. Ne, to nejde rozbít. Dva, to ještě potřebujeme dvě. To byly na záchodě, ne? No právě. A ty jsi vzal? Jednu jsem vzal ze záchodu, no. Aha. Tak. Tady není. Uhni, zdržuješ. Musíme rychle, nebo tady ta holčička, ty ve, tady bliká. Tady taky nic. No nevím, kde to je, počkej, tady se podívám. Mám. Jo? Jo. Kde? Tady. Tady kde? Ten DX Racer. Jo, okej, okay. Tak pojď zpátky teda ke mně, to tady. Okej, okay. A polož to tam, to mělo asi stačit teoreticky už. Jo, ještě jeden. Že? Jo. Počkej. To nejde, no, ještě jeden. To nejde. Ještě jeden. Takže jeden bude, musí být vidět někde zase tam zpátky. Jo. Už to jde otevřít, ale. To jde otevřít. No to, co nešlo otevřít. A co nešlo otevřít? Ty dveře tady. Tam vzadu? Jo. U tebe, ukáž, že jsi. A jo. Jo, ty. To je, co to je, ty vole. Hele, holčička! A je tam to dře... Hej, já ji nechci brát sebou. Nechceš ji vzít? Ne. Okej. Okay. Vem jí ty. Já mám dřevo. Nemáš. Jo, ty ho bereš, aha. Tak pojď rychle Tom, jdem tam, pojď, musíme sem dostat. Jo. Uteč. Bože, běží to! Se srandu. Kuj, šprýmař, ne, ty vole. Jak se mám asi dostat? Počkej, dovol, uhni. A ještě jedno. Fakt? A to zmizelo? Ne. A jo, tak se ještě nejde, ještě jedno potřebujem. Ježišmarja. Asi teda no. Ale what the fuck? Půl hodiny, ty vole. To je blbost, ježiš, jo, ještě jedno, fakt jo. To musíme někde tam ještě zase schované. Počkej, zkusím tyhle dveře. Mně se líbí to anime tady to. Ta holčička? Jo. A my jsme tam přece nebyli v té místnosti, kde je ten oheň. Když je hezká. Ale jak já je... chci sebou. Nero, pojď pro ní. Okej. Okay. Jo. Já už asi vím, kde to má. No. No, tak jdem. Kde jsou kolisté? Tady ne. Piješ, dělej, zdržuješ. Já vím asi, kde to bude, to u toho ohně možná. Tam jsme ještě tři nebyli. Tak jo, říkám tady. Jop. Okej, okay. Já tam rychle nejdu, tam hoří ty vole, že vykoukne něco, ne ty vole, jaký ten, ty kraso. Okej, okay, no, tak teď už to tam dáme a... Tak jo, já tam dám a... Jo, už můžeme.
Jdem. Jo, ty jo, tak my tam jinak jdeme. Konečně, kámo! Jsi tam? Jo! Proč ne všechno? Jo! Co? Tam je nějak, někdo, kdo nechce být viděn. Tam je taky někdo, kdo nechce být viděn. Tam je taky někdo, tam je taky, tam taky. A tam je týpek. Pane, co vy? Jste friendly? Hej! Jo! Yeah. Ne! Proč mi zavolal? Braté, vole! Ty čupko! Hele! Teru ti na pravidla, ty hovne! Jo, my chceme zpátky! Vrať to! Ty vole! Magnum na tebe! Bracha granát, bracha granát! Ježiši! Okej, okay, hovna, vraťte to! Kej Tome, musíme to! Tady jsou kódy! Ty vole, to mají plexisklo, ne? Jo! ty jsi spadl do umyvadla? Kam jsi šel? Mě to portlo zpátky do tomu, k tomu DX Razeru. Ježiši. Počkej, už běžím. Mám ještě jednu věc k tomu. Jo? Jo, mám jednu věc, která nám pomůže. Jo, já si hodil dolů. Už jakože nemám. Musím nejít dveře, kud má jít. Tady to nejde. Žádný nejdou, že jo? Okej. Okay. Okay, tak pojď dolů, běž dolů. No. Tě portne tady. Jo. Okej, okay, sorry. Okej, okay, jsme teďka u toho, jsme tady. Jsem úplně na začátku. Jo, sorry. U těch postelí. Ale ono nám to dalo hasiče, kam my asi k něčemu potřebujeme. No. Ale k čemu? To je hezký, ale já jsem na začátku. Okej, okay, tak to no, můžeš za to ty? Sorry. Jsi špatně aspoň? No, trošku. Trošku? Yep. Myslíš tím jakože hodně? Jo, jo. Dobře. Tome, tak co teda s tím hasičákem? Musíme s tím něco podniknout. Jde rozstřel, nejde. Co s ním? Je právě nevím, ono mě tam spavlo, že jo? Kam už možná vím, už vím, jo, už vím kam. Pojď tam s tím hasičákem, zkuš tam s ním dolů. Já. Dej ho tam prostě dolů, ten hasičák. Jo, pojď s ním dolů prostě, už vím kam, kámo. Mám ho tam hodit? Jo. Jo, tady potřebuji, už vím kam mám jít. Kde je? Tam zůstal. Tome, potřebujeme ten hasičák. Zadeš no. Pro něho? A jak, tak já ti ho hodím. No hodíš ho jako, a pak skočíš to, potřebujeme, už vím kam potřebujeme mít kam, už mi to došlo. Tak mi ho hoď, my musíme k tomu ohni a dát ho do toho ohně ten hasičák. Okej. Okay. To doufám kámo, jako, ale myslím si, že jo, hoď mi ho teda. Come on kámo, come on. Běžím. OK. Chytně, až budeš házet. Já jsem připravený, ty mě to chytit hlavně. Tak ukáž svůj volejbal. OK. Do prdele. Ještě jednou. Rychle. Mě to světlo jenom jak ta bliká. Dík, kámo. Mám jít tam? Jo, pojď do toho, pojď ke mně teďka. Jsem tam. OK, tak pojď. Tak jo, můžeme, pojď. Doufám teda, že to je správně, ale přijde mi, že to máme hodit k tomu, že jo? Kam? K tomu ohni. Jo. No se jo. Okej, okay, tak pojď. To vybouchne. Jo, jo, jsme to měli, jo, uhasit jsme to měli, aha, ty nabitý. To je klíč, vole. To je klíč, jdu doufat. No a kam s ním? Do toho zámku tam. Běž, jo. Nemůžu. Okej, okay, pojď. Do toho zámku mám rád. Tam, kde jsme byli, že jo? Jo, okej, okay, no. Do jakého zámku, jo, tam byly zamčené dveře přece, tady hnedka napravo. No, jdi. Blokuješ okay. Na tím klíčem, vole. Okej, okay, jdu kámo, do toho odemknout. Okej, okay, kámo, nice. No. Jo! To je světlo na konci tunelu, ty vole. Neboj, okay. Tady nic nebude. Ah! Okej, to bylo slabý, kámo. Jo, bylo mě slabý, no. Jo, jo. Jo, tu, zvolá, jaký DJ, ne? Jo! Ty vole, tak jo, tak to je jači kancelář, ty vole, jači monitor, to má ta, jo, you need to find... Já klikl na auto, no. Já z toho vyspu, hej. My musíme najít tři knihy, abychom otevřeli dveře. Jo! Okej. Fajn. Lekl jsem se, kámo. Okej. Okay. Neotvírej šuplíky, vole, to je nebezpečný. Máme nejtři knihy, abychom otevřeli ty dveře, ano, jaké. Klikej. Okej. Okay. Ten zvuk se mi nelíbí. Mě právě taky ne.
A to piano se mi taky nelíbí. A ten fo... Ten někdo kopíruje, znič to! Co to bylo? Ty vole, to kopíruje, kámo, sakra. Jo, tady, to musíme rozbít, Jo, tam máš, už vidíš knihu? Mám jednu. Jo, mám peníze! Jo? A co s těma knihama? Já nevím, mám nějak otevřít to. Dveře, ale víš. Jo, já už vím. Jo. Dobrý mám. Jo, máš my to další? musíme najít prostě, tady je to nějak to. Okej. To bude v šuplíku. Ukaž tom horním určitě něco bude, počkej. Chci tam dostat? Jo, je tam, tam je protein. Tam je. Protein. Máš knihu, hej holka? Hej holka, dej nám knihu. Počkej, zkusím otevřít dveře. A v šuplíku není? Já právě nevím. Ani jedny dveře nejdou, tyhle. Hej, zatím, že jo. Myslíš? Počkej, už vím, počkej. Jo, tak dík, ty vole. Sorry. Ty imbecil, ježišmar, ty jsi fakt imbecil, kámo. Tak se portni. Jo, jak asi. To nejde? Ne, a jak sem dostanu zpátky, to mám jít tím, tou šachtou, že? Jo. Okej. To jsou many. Okej, já kámo musím jít, jo, tím firem vlastně to bylo, okej. Jo, já jsem vlastně těma dveřma musím jít, okej. Tak jo, tak chvilku tam budu, Tome. To někde musí být, kámo. Jo, a k čemu jsou ty jo, už vím, kámo, už vím! No? Jo. Co s tím, vole? Ty nám to dal plechovku, kterou musíme k něčemu použít. Jo, už vím, pojď mi to. Musíte, co s tou plechovkou teďka? Jsi říkal, že víš. No, a tak tu přišlo to, že máme ten automat s tím, jakože to, že jo. Aha. Jo, mám další plechovku. Jo, ono to musí z toho vypadnout asi, čím to vypadává. Co to hovna? To je plechovky, nemusí ta kniha z toho vypadnout. Tak si knife. Čím, tak chvilku to bude. Jenom došly peníze. Aha. Co s těma věcma? Teďka musíme přijít na to, jak využít. Na to přijdem, musíme přijít na to, jak to využít ty knihy, teda ty věci. Je to s tím počítačem určitě. Myslíš, jo? Jo. Když sem píšou. Až vím, že nám to došlo už. Ty vole. Co? Co to je za maso, what the fuck? To musíme hodit z toho sem. Jo, aha, jo, vytřídit to. Možná ne. Jo, to je tam zavřené, že jo? Otevři šuplík. Okej. Okay. Jdem hodím křeslo. už vím kámo, kde ono vypadlo z toho ten klíč, tady tohle, ono vypadlo z toho ten klíč přece. Tady tohle, čum. Sem, nahoru. Vidíš? A ještě to, potřebuji ještě poslední knihu. Čumnero. Co? Otevři šuplíky nějak. Ne, neházej to tam, počkej, to mi teďka fakt vážně. Okej. Okay. Co jsi udělal? No, tak tam vypadlo ten klíč z toho, že jo, aby jsme otevřeli druhý šuplík jsme potřebovali. No a ještě nějaký šuplík? Ne, teďka už potřebujeme něco s tím počítačem určitě. Au. Ale nevím co, kámo. Co teďka udělat? Teďka potřebujeme ještě modrou knihu, a kterou nevím fakt absolutně kde najdem. Já absolutně teďka fakt nevím co máme dělat. Jo, to bude fungovat, koukej. Nebude to fungovat. Moteři to. Tak co to máme teďka? Musíme rozbít tiskárnu. Komu, tak já se tiskne právě. To říkám. Aha, nice. Já jsem do toho dal mlíko do toho počítače. Oh, na bicí. Je to právě, jsme to párkrát teďka prostřelili, protože jsme absolutně nevěděli, co máme dělat a přemýšleli jsme a konečně to máme, nice teda. Jdem. Ok, jdem dál. Aha. Jo, aha, ty wow, nabitý. Ty vole, to je na chodba. Jo, hustý, hustý. No co, jako hustěrna, neříkám nic, ty vole. Jo, ký error, ne, tady prostě. Bruský. Jo, bruský tady hází. Kál? Hele, tam bych nechodil dolů. Jo! Yeah! I... On mi dal facku. Ty čupko. Jo, napálila prostě, ne?
Tak nic. Já jdám prostě hlavu. Nemusím se potom, že nahoru popře... potom... Jo, Nero? No? Víš, tady rovně. Takhle. Kde jsi? Nahoře. Aha, jak se sem dostal? Normálně musíš jít k tomu a vyšplnout tam nahoru. Díbeš úplně k tomu rohu, no. Tamhle, tamhle. Tady? Ano. A nahoru šplej. No, a teďka šplej podal zdi. Okej, okay, nice. Jo, mi kolo kam, do not come, okej. Okay. Dobrý, dobrý. Prostě kolo. Jdem nahoru. Počkej. Jo, tady je ventilace. Okej. Okay. Což znamená, že mám jít asi nahoru teda. Okej, okay, jdeme. Tak jo, kámo, fičím tam a uvidíme, co tam teda bude, ty ono se něco pěkného narazíme už. Ty vole, nebo nějaký buff puff? O, nevypadá, tak spíš to vypadá tady, že tady bude bludiště, nebo nevím, ale nějaká dlouhá chodba. Tady nic nebude, podle mě. O, já taky myslím, že asi neuvidíme. No, v pohodě. Tak jo, kámo, a jo. Zatím to tak nevyzerá, že by tady něco mělo být. Jo, anime, ty vole, hraje v televizi, je. Yeah. To je cute. Ravenholm. To je cuté. Ale nemůžem si nic dělat. Co tady, kámo? I... Jo, proč brečí? Máčknu Ečko. Aha. Okej. Okay. Co tady jako? Je pro, nevím. No, jdem kopat. Počkej, tady s tímhle možná něco, počkej. Jo, no tam něco bude. Jo, no melon. Jo. Pro zelené. Ty vole, takový je MLG hornina. What the fuck? A proč když vemu melon, tak to... Jo, máme vzít. Tak to je hustý. To je nabitá mapa, ale kámo, teďka to teď. To mi zase zpátky se vrátit, že? Ty vole, tak to mě dá. Jo! Ty psycho už tady vykouk. Jsem to viděl. Ten melon je nejlepší celý mapy, kámo. Počkej, nech mi ho, nech mi ho, nech ho! No, tam ho máš. Ty vole, vrať se pro ten melon. Tady musíme, ještě dále, tam ne. Tady musíme dolů, že jo. A jo. Ale nevím, co rozhodně s tím melonem dělat. Beru. Jo, vypni ho, kámo, řve mi to uši. Ne, nech melon. Ale to s ním, kámo, protože mi to štve, jak to žve. To je nerozbitný melon, ne? Ale nevím, jestli s tím neumíme nějak vrátit s tím melonem někam. Tak to zkusíme. Pojď, ale musí ho prohodit, ty vole. Nemáme ho dát do vody jako v tom Harry Potteru, jak to bylo toto? Jo, nevím, ale... Ne, musí ho prohodit asi, protože to ne, ty neprolezeš. Komu si ztratíš melon? To bez melonu. Kurva. Tak to se mnou zrovna nechtěl. Ne, musíme něco jiného. To je blbost s tím melonem. A co bike? Every bike. A tady ne, můžem nic dělat. Every day I bike on my ride. Obráceně. Okej. Okay. Yeah, to... Kamo, co se teďka? Já nevím. Okej, okay, takže vrátili jsme se pro ten melon a máme hrát očividně ty ženské, tak to mě běž s ním, běž. Neschoď ho, neschoď ho! No ty hlavně nespadni, aby to nedal. Yeah. Nice. Běž, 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 dělej. Ne, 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 jo, tě rychle dej ho. Nažer, babo! Jo? Nice, vole, snědla melon a pustila nás dále. Výtah! Jeeej! Jedem. Sice nevím kam, ale... Jo, ne. Už jedem, okej. Okay. Jo, dobrý. Okej, okay, jedem teďka už asi na svobodu bych tak typoval, že jedeme. Mm. Ale tak, nevím no. Jo, Escape Your Dream Part, jo, to byl teprve pár jedna, jo. Jo. To je reality, vole, jaký dlouhý pár, ne? Jo, no. To všechno. A pak je ještě pár dvě, no, ale to bych už nechal si na příští díl. Každopádně, pokud se vám tento díl líbil, který trval docela dlouho, teda líbil, tak bych byl moc rád, pokud byste nechali like. Popřípadě, pokud ještě máte odběr, tak si ho přilažte. Pokud byste chtěli například, abychom natočili společně pár dvě, tak mi to určitě napište dolů do komentářů a my se budeme těšit u dalšího videa. Takže se mějte krásně a ahoj. Čus, čus.